Od 21. ledna do neděle 20. února je pro malé i velké návštěvníky Galerie pod radnici v Ústí nad Orlicí připravena výstava se školní tématikou. Prostřednictvím různých obrazů je zde představena historie školství, a to od období středověku až do roku 1989. Jednotlivá písmena abecedy jsou hravou ilustrační formou doplněna textem verše. Pokochat se můžete tvorbou Zdeňka Buriana, Františka Hrubína či Aleny Ladové. Výstava je interaktivní. Je tam vlastně taková stavebnice od firmy Comenius, která vlastně v 80. letech vyráběla pomůcky do škol, a děti tam můžou na tabuli sestavit z různých obrazců panenku, panáčka nebo co je napadne. K dispozici jsou také kostky s různými obrázky, které je možné třídit do jednotlivých skupin. Výstava byla uspořádána ve spolupráci s Muzeem hraček v Rychnově nad Knižnou. Galerie připravuje na čtvrtek 17. února také doprovodný program. Hlavním bodem bude promítání pohádek na retropromítačce Diax ze 70. let minulého století. Jsou tam takové točivá okýnka, kam si dáte ten obrázek s tou pohádkou a ta pohádka se k tomu čte. Takže ty děti si to budou moci zkusit. A pak máme ještě ve muzejních sbírkách jednu promítačku, na které budeme promítat kratší filmy. Program je v plánu od 15 hodin. Návštěvníci si z tohoto dne budou také moci odnést suvenýr v podobě vlastnoručně vyrobeného razítka.